Lidi, nikdy v životě bych nečekal, že příprava tohohle videjka bude takhle těžká. Čus, je z Čupinejka a dneska tady máme další videjko. Dneska tu máme zase ask po nějakém tom měsíci. Ano, jo, je to zase prostě takový ten koncept, že jo, nemám co točit, tak uděláme aspoň tohle. Ale ne, mě se nám dá. Říkal jsem si, že bych chtěl prostě udělat další ask, přece jenom fakt jako předtím jsem ho dělal někde jako po 4 letech, tak jsem vám chtěl dát prostor, abyste se mohli vyjádřit, abyste mohli prostě mi dát nějakou tu otázku třeba. Nicméně, co se nestalo? Ne, že ne, ale takovýhle otázky jsem fakt nečekal. Dokonce jsem z toho trošičku i breaknul na Instagramu a ve storyčkách jsem si tam dokonce i začal vylejvat trošičku zlost, ale nemyslel jsem to nějak špatně, zase jako takhle to neberte. Nicméně spíš tam šlo o to, že já jsem se snažil prostě vám dát šanci, jak třeba mi dát nějakou otázku, nějakou, která by vás opravdu zajímala a nebyla by to nějaká prostě daily kravina. No a tak nějak to prostě nevyšlo a většinou se tam začaly objevovat věci, které prostě si sami můžete dohledat. Dát jenom pomocí toho, že mi prostě kliknete na profil na Instagramu. Ale nebudem to už teďko hrotit. Máte lidi dneska další ask a já jsem fakt hodně zvědavý, jaký ty otázky tam jste si pro mě připravili. Ve finále se jich tam nakonec ukázalo docela hodně dost, takže za to jsem rád. Pokud mě ještě nesledujete, když tak tady máte samozřejmě můj Instagram, můžete se když tak na něj kouknout, hodit mi follow. A třeba příště se tady objevíte vy, že začím sledovat moje storyčka a prostě za chvilku se tam třeba objeví nějaký další post o tom, že byste ještě tak mohli vydat další otázky. A nebo samozřejmě budu moc rád, že když mi hodíte samozřejmě nějakou tu otázku tady do komentářů a tu si když tak taky přečtu. A třeba příště se objeví třeba otázky z YouTube. A nebudem to už zdržovat, já tady mám dole mobil hezky s těma otázkama, co jste mi dávali na Instagramu. Jdem na to a zároveň ještě lidi hodíte samozřejmě like, jo, prostě abych věděl, že fakt chcete další takovýhle prostě ask nebo nějaký takovýhle menší talk s váma. Kam by si chtěl jít smaky na dovolenou? V tuhle chvíli asi momentálně nikam. Protože přece jenom je zima a jakoby maximálně tak nahory, ale myslím si, že ani v tuto chvíli ani nahoře bych nejel. Že víme, jaká je tady situace venku, že jo, furt samý nějaký ty covidy. A vůbec celkově teďko nějak smaky ani nějak nemáme náladu na nějaký cestování, takže jsme si říkali spíš, že třeba jen až tak za 2-3 roky, že bychom třeba někam konečně vyrazili. A možná taky v létě bychom si třeba udělali výlet po Česku maximálně, ale jenom zatím asi nikam nepojedem. Je něco, co bys na maky změnil? Já se tomu otázku. Si podle mě asi zavařím teďko hodně u makiny, já už to úplně vidím. Ale ne, jako já to beru spíš z toho pohledu, že asi u maky bych moc toho ani vůbec neměnil. Maximálně jednu věc, kterou fakt jako dost nesnaším. Ale o téhle věci vím, že tohleto štve i makinu, takže na tom nejsem aspoň sám. A to, že maky se strašně, ale opravdu strašně rychle urazí. Většinou to je tak, že většinou třeba udělám nějakou blbost a maky to úplně totálně naštve jak sviň. A pak se mu třeba 2-3 dny nemluví, to je totálně Ale zase na druhou stranu musím říct, že tahle ta věc už se hodně, ale hodně dlouho nestala. Díky bohu za to. Možná to bude třeba i mnou, že už nedělám tolik takový kraviny, nevím. Já i doufám, že se to už asi ani nikdy nestane, ale to nemůžu samozřejmě nikdy říct, jako nebo nikdy to nemůžete vědět dopředu, že jo. Ale tohle je asi jediná věc, kterou bych na makině změnil, ale zase na jednu stranu, když se tak vezmem, že když byste měli prostě úplně totálně smíčkový vztah a neměli byste tam i tyhle ty menší zápory, tak by to bylo takový prostě nudný. Maky má takovou tu klasickou její hlášku. Ale prosím tě, co bys dělal, kdybys mě neměl, kdybych takováhle nebyla, by se znudil. Ano, jako... Je to pravda, no, co si budeme, jako asi bych se fakt nudil, no. Nejlepší zážitek z Japonska? Ty kráso, nejlepší zážitek z Japonska je fakt jako těžko říct, protože už to bude skoro za chvilku, no, 4 roky od té doby, co jsem byl v Japonsku. V chvíli je to teda tak 3,5 roku, co jsem byl teda v Japonsku, ale musím říct, že strašně rád na to vzpomínám. Zvlášť, když bych si třeba i sám od sebe teďko pustil vlog, když já jsem byl právě v Japonsku, což teda nevím, jestli někdo z vás vůbec ví, ale jo, natočil jsem asi 4 nebo 5-dílnej vlastně takovej menší jakoby souhrn, když jsem byl v Japonsku. Takže takovou v podstatě minisérii vlastně vlogů z Japonska už se můžete v tuto chvíli podívat. Před nějakýma 3 rokama jsem to prostě vydal ven, jo. Pokud se to vzpomenu, když tak vám to hodím tady do popisu videjka, anebo si to když tak na
najdete na kanále. Ale abych se vrátil zpátky k otázce, co bylo nejlepšího z Japonska, já osobně fakt nevím. Já jsem si to fakt tam užil úplně totálně hrozně moc. Nevím, nedokážu takhle vypíchnout nějakou úplně určitou věc. Ať už to, že jsme byli se ségrou na tokijský věži, ať už to, že jsme byli v Tokiu, v Kyotu, v Naře. Především ještě jsme pak byli někde, ale já teď už si dokážu vzpomenout přesně na název. Bylo to fakt jako prostě suprový a já fakt nevím teď, co bych přesně v tuto chvíli vypíchnul, co bylo to úplně totálně nejlepší. Ale co bylo na tom výletu nejhorší, bylo úplně to brutální vedro, to tam bylo fakt jako nechutný, to bylo hrozný. Takže tak já se těším na to, že doufám, že snad někdy v budoucnu se znova do Japonska teda jako vrátím. Tentokrát bychom tam teda jeli s makinou, ale fakt jako těším se. Snad jako až ten covid celkově jako nějak pomine a všechna ta pandemie bude prostě fuč, tak já fakt doufám v to, že prostě někdy se tam jako podíváme třeba za 10, za 15 let, těžko říct. A když to teďko tak vzpomínám, vím, že mi makina říkala asi 3 nebo 4 měsíce předtím, než jsem měl jít do Japonska. Ptala se mě, jestli třeba já nevím, jako se na to nechci vykašlat a třeba já nevím, udělat si ten výlet třeba za 10, za 15 let, prostě až budem dospělý, že bychom tam byli oba dva. A já vím, že jsem jí řekl, že ne, že už se na to strašně těším, že už prostě jsem to měl naplánovaný a všechno, že už jsem na to měl vychystaný peníze a všechno, tak jsem prostě to nakonec jako takhle udělal. Ale když si to tak vezmem, kdybych jí poslechnul a chtěl bych tam jet v tuhle tu dobu, do hajzlu já bych nikam jet nemohl. Si vemte, že všude máte ten covid a takhle všechno možný, já bych nikam jet nemohl. Takže já jsem vlastně udělal vlastně pro sebe dobrou věc, protože no, sice jsem teda jako utratil peníze, že jo, ale je to zase pro mě hrozně velký zážitek. Kámo, ty krásu, otázka na 5 minut, to bylo šílený. Budeš zase více streamovat? Popravdě mám v plánu po novém roce zase trošku víc streamovat. Mám to spíš v plánu tak, jakože momentálně před těma Vánocema jsme úplně totálně hnali videa, furt neustále, aby byly videa a videa a videa. A prostě teďko po tom novém roce mám v plánu, že bych chtěl právě víc streamovat, abych si víc odpočinul, protože fakt jako musím říct, že v poslední době já v tom sobě fakt jako pocituju docela dost, že já nemám vůbec žádný den volno, ani víkend, ani nic, prostě každý den furt jenom sedím za počítačem a furt jenom natáčím videa a mě už fakt jako přijde, že mi z toho za chviličku fakt reálně šibne. Takže po novém roce budu chtít určitě daleko víc streamovat, ať už na YouTube nebo nevím jestli na Twitchi, to ještě nevím, ale určitě na YouTube budu chtít víc streamovat na mém druhém kanále. Jsem na to fakt jako zvědavej. Já si myslím, že třeba tak dobrý 3 streamy do týdne určitě minimálně budou. A samozřejmě nechci to jim takhle jako rovnou říct a že prostě, že takhle to opravdu bude, samozřejmě taky záleží na tom prostě jako jak ten daný den se prostě budu cítit, jestli na to budu mít vůbec náladu nebo ne. Klasika. Kouříte Smarket? Pokud jo, s jaký cigarety? Ani já, ani Maki nekouříme, takhle to doma na fera řeknu. Spíš pro nás nám přijde, že cigarety jsou jeden velký humus. Já osobně třeba vůbec nechápu, jak někdo může kouřit dobrovolně si ničit zdraví, to za prvý. A za druhý, díky to hnusnej smrad do hajzlu, já to nechápu, jak to někomu může strašně chutnat. Nebo mít z toho prostě úplně luxusní požitek, díky to strašný smrad. Kam chodíte s Maky do práce? Já chodím s Maky do práce tím stylem, že tady si sednu a tady pracuju, jo. To, že natáčím videa, tak to je moje práce. Já vím, je to divný, ale je to fakt tak. A Maki, kde pracuje, to říkat nebudu, ale Maki má jakoby druhou práci někde venku, jo, chápem se, a další jako jedna z jejich prací je to, že taky natáčí videa. Ano, taky. Je to práce. A koukám, Simon tady tečku hodil nějakou, no, menší spamíček, ale v pohodě, 5 otázek od Simona, ty krása. Dáváš si nějaký cíl do roku 2002? No, to je takový trošku jako zajímavý na mě, zrovna já, který si nedávám skoro žádný cíle, ale jeden cíl mám takovej plus minus, chtěl bych trošku začít víc streamovat, což vlastně jsem už o tom dneska mluvil. A druhá věc, trošku si víc sesumírovat režim nějaký, abych měl režim stylu, že třeba 5 dní v kuse budu natáčet a dělat všechny věci jako ohledně prostě YouTube a takhle. A minimálně dobrý 2 dny v týdnu chci mít prostě volno. A nemusím prostě abych v těch 2 dnech neřešil vůbec, ale vůbec nic. Pak musím říct, že posledních pár teďko měsíců jsem úplně totálně grogy ze všech těch věcí, jako jsem úplně mimo. Plánuješ natáčet víc vlogů a videí mimo gamingu? Ano, Simone, mám v plánu natáčet víc vlogů, posledních teďko pár měsíců se o to fakt snažím skoro každý týden vydávat jeden vlog, protože mě to za prvé baví a za druhé je vidět, že to baví i ty lidi a musím říct, že jako já jsem z toho strašně jako rád, že vlastně
jsem našel něco, co baví jak mě, tak i ode ostatní. Která hra byla pro tebe v tomhletom roku ta nejlepší? Je fakt jako těžký říct, ty krásno. Fakt jako těch her vyšlo v tomhletom roku úplně hrozně moc. Ale co můžu samozřejmě vypíchnout, tak rozhodně Ratchet & Clank byl skvělej. Bohužel v tuto chvíli si vůbec nedokážu teďku vzpomenout nějaký ostatní jako velký tituly, který prostě fakt vyšly a hodně mě bavili. Ale vím, že třeba i Returnal, ten vím, že jsem natáčel jednou, moc lidí fakt to nechytlo, ale Returnal je za mě fakt jedna z hodně dobrých her na PS5. Je to vlastně taková ta klasická soulovka, až na to, že to je dělaný ve vesmíru a máte to tam všechno se zbraněma, které prostě jsou na dálku a za mě je to fakt strašně dobrá hra. To mi připomíná, že bych tu hru možná mohl pomalu jistě dohrát, protože mám na tom asi přes 20 hodin. A jsem teprve u třetího bosse. Můžu se zeptat, jestli máš auto? Pozadě já jsem teda nikdy neříkal, že mám auto, ale auto už mám skoro teďko, to bude za chvilku 2 roky. Vlastně je to auto, moje první auto, který jsem si kupoval a bylo to zároveň, že jsme ho kupovali i zároveň s Maky. A chtěli jsme mít něco většího, takže jsme vlastně pořídili SUVčko Hyundai Tucsona z roku 2018, pokud si to dobře pamatuju, že to snad je. My jsme s Maky jsme za něj fakt strašně moc rádi, asi by jsme neměnili, tak nějak jako furt přemýšlím jako na jak dlouho bychom ho asi jako měli být, to fakt jako teďku tu chvíli asi nedokážu říct. Ale jakoby já nejsem takový ten člověk, který by prostě za každou cenu chtěl mít nějakýho sportáka. Já jsem, když už jsem si jako chtěl pořídit nějaký auto, tak jsem chtěl, aby bylo jako užitečný, aby to fakt jako k něčemu bylo, když už si to teda kupuju. A na závěr bych to viděl asi takovou otázku, která je prostě klasická vánoční, a to konkrétně to, jestli už máme napečený cukroví. Ne, tuhletu chvíli, co to natáčím, nemáme ani kus ještě, nemáme vůbec nic. Dneska večer já budu ještě připravovat těsto na perníčky, aby jsme mohli když tak je zítra dělat, ale zatím tuhletu chvíli nemáme vůbec nic. No, možná bychom měli asi nejspíš začít, že jo? No, já myslím, že tady bychom to mohli krásně ukončit. Otázek jsem tam měl ještě jako teďko pár, ano, bylo jich tam trošku ještě víc, ale... No, prostě vybral jsem fakt jako ty nejlepší z vás, jo. Příště pro ty z vás, kteří na to všichni koukáte, poprosím dávat tam normální srozumitelné otázky a ne otázky typu, jak se máš, co děláš, byl jsi tamhle s Maky, nebyl jsi s Maky, jak dlouho jsi s Maky. Kámo, na to už jsme milionkrát odpovídali. Takže asi tak, já v tom nebudu zdržovat lidi, uvidíme se někdy příště a když tak snad, jestli vůbec bude ještě nějaký někdy, já uvidíme. Zatím se mějte, čus.